díky častým dotazům jsem se rozhodl vám tady předvést škálu akordeonu, s kterými se můžete běžně setkat. Akordeony, které mají 26 kláves, to jsou tyhle dva. Existují verze 26 kláves 60 basů, 26 kláves 48 basů. Česká Delicie vyrábí dokonce 26 kláves a 72 basů. Dále strašně šikovná velikost, 34 kláves 80 basů. Prima akordeon. Stejné tělo akordeonu, 34 kláves, ale má uspořádání 72 basů. Tady potom zase hodně žádaný nástroj, 96 basů, 37 kláves. Tento akordeon je čtyřhlasný. A plná velikost, 120 basů, 41 kláves. Můžete mít akordeony tříhlasné. Tříhlasný akordeon má 5 registrů, 5 změn. Dvouhlasný, ten má 2 změny nebo 3 registry. Toto je zase tříhlasný akordeon, toto je také tříhlasný akordeon a tenhle z 96 basy je čtyřhlasný. Ale existuje verze tříhlas, to znamená, tento nástroj má 11 registrů, protože je čtyřhlasný, ale může být nástroj z 5 nebo ze 7 registry. A totéž platí pro tento nástroj, to na velikost 41 kláves, 120 basů. Něco málo kvázet. Zhruba můžeme počítat, že tyto nástroje mají kolem 6 kilo. Záleží na tom, jestli je tříhlas nebo dvouhlas. Tyto 26 klávesové nástroje. Tyhle nástroje s 34 klávesami už mají kolem 7,5-8 kg. Samozřejmě, protože ta velikost už je zase o něco málo větší. 96 basový akordeon s 37 klávesami, 4 hlasů, má kolem 9 kg. A potom 41 klávesový akordeon se 120 basy, 4 hlasů, má cirka kolem 10 kg. Existují potom velké nástroje profesionální, tento nástroj má 45 kláves, ale to je opravdu věc profesionál. Takže na odpověď, jaký nástroj si mám vybrat, když si chci koupit akordeon, chci se naučit hrát nebo chci se s ním potěšit, není úplně jednoduchá, strašně záleží na postavě toho člověka, na úrovni toho vzdělání, jestli je úplný začátečník, nebo už je nějak pokročilý a tak dále. Samozřejmě, když máte malé děcko, je potřeba najít malý akordeon, protože to dítě, když mu dáte velký akordeon, tak přes něj nevidí. Strašně důležitá věc jsou super řemeny, nasadit správně a dát. Takže tohle je něco málo k akordeonu. Tady jsem potom ještě dal tyhle ty malé nástroje, spíš jako raritu, protože existují takové ty malé nástroje, to znamená 8 basů, 12 basů, 32 basů, ale nástroje, s kterými se můžete běžně setkat, jsou tady tyhle ty. Takže tam se dá vybrat nástroj opravdu pro širokou škálu lidí a těch, co to potřebují.